Na síti X vystupuje jako král českých černochů a svými příspěvky se strefuje do rasistů i do těch, kteří ve jménu boje proti rasismu řeší absurdity. Vrchní číšník Karel Pešek přijal pozvání DVTV. Dobrý den. Dobrý den. Jak se z vrchního v Praze stane král českých černochů? No, tak to bylo asi nějak, když byly první BLM protesty. Tak vlastně jsem si všiml, že se vyrojili na Instagramu nějaký účty, který začali sdílet pro mě právě jako nějaké absurdity. Tak jsem si řekl vlastně, že k tomu mám taky něco říct. Ale tenkrát jsem ještě neměl Twitter. A když jsem se po letech k němu dostal, tak jsem si řekl, že ta platforma může takhle fungovat, že můžu vlastně satirickou formou poukazovat na nějaké takovéhle věci. A ten název vás napadl jak? Já jsem velký fanoušek černího humoru a mám rád filmy se Sašou Baronem Cohenem. A on vlastně v jednom filmu, kde vystupuje za homosexuála, tak se jakoby nechá uníst teroristama. A říká jim tam, že by měli změnit styl oblíkání, protože jich král Usáma vypadá jako homlesácký Santa. A mně se hrozně líbilo to osobení král, že jsem to hrozně vtipný, tak jsem to tak použil. A respektují vás poddaní? Poddaní? No, to je satirický účet. Jasně, co na vás říkají lidé z komunity? Z komunity? No takhle, moc na mě nereagujou, ale nedávno jsem sdílený příspěvek a tam neměl vlastně reagovat. A docela jako nemoc pozitivně, no. V jakém slova smyslu? Co jim vadilo? No asi, co si myslím já, že jim vadilo, že se jako jich dostatečně nezastávám vlastně. Protože já u některých z nich mám pocit takový jako zbytečný ublíženosti. A já si myslím, že ten pocit je zbytečný úplně. A vlastně dávám jim najevo, že by nemusel být ublížený za naprostý prkotiny třeba. Takže nemáte potřebu se příliš zastávat té komunity, ale spíš ukazovat některé věci na stavu a zrcadlo? Já si hlavně myslím, že u nás komunita není, co se týče černochů právě. A jsem za to svým způsobem i rád, protože vlastně to slovo komunita pro mě už znamená, že nějaká vyloučenost? Nějaká vyloučenost vlastně oddělení od té společnosti, že už to vlastně to rozděluje tu společnost, než aby to spojovalo. Co s vámi vlastně dělá slovo černoch? Jste s ním v pohodě nebo vás nějakým způsobem se dotýká? Vůbec mě dotýká. Právě úplně naopak, kolikrát mě štve, že si lidi přede mnou bojí říct slovo černoch. Jo, takže já jsem tím úplně v pohodě. Narážím na to, že když nedávno nepravomocně odsoudili Dominika Feriho za znásilnění, napsal jste, zavřou ho až zbělá. To byl čistý vtip, anebo narážka i na to, že o barvě pleti se mluví i v situacích, kdy to vlastně není vůbec podstatné. No, byl to vtip, ale jsem to napsal. Já jsem si vlastně až potom uvědomil vlastně, že to je i narážka. Já se nesnažím nějak jakoby aktivně bojovat nebo tak, já spíš jako snažím lidi pobavit. Ale vlastně zároveň je to i narážka, no. Že jo, máte trefa do černého a tak dál. Ano, trefa do černého nese. Zavřu až černá vlastně. Poselství. Ale není to tak, že bych si to vlastně zavřu až černá, bral osobně, že mi to uráželo. Ale jenom mi to přišlo jako vtipný slovní obrat takový. Užíváte si vlastně, že jste jedním z mála lidí v Česku, kterým takový vtip projde? Asi to úplně jako neužívám, ale spíš by mi nevadilo, kdyby to klidně udělali Biloch právě. Jakože spíš to může dělat dokoliv. Takže asi to tak neužívám. No vlastně jo. Vy jste říkal, že rasistický humor milujete. Nic vás nedokáže urazit? To asi dokáže. Něco může být za hranou. Něco, ale asi tu laťku mám jako fakt hodně níž třeba než většina lidí z komunity, bych řekl. Jak se to stalo? Asi díky tomu černému humoru, no. Protože já jsem byl od malička velký fanoušek Simpsonových, South Parku a tak dál, a který je jako hodně kontroverzní, co se týče těch témat. A hlavně asi od malička mě třeba starší kluci ze sídliště z Kolína mě nazývali N-word, takže jsem se to zvyknul, oni to nemysleli špatně, takže jsem to zvyknul, přišlo mi to v pohodě. Takže... No a nedostáváte se potom vy sám občas na tenkou hranici toho, co je ještě humor a co už je rasistická poznámka, která se může za humor jen schovávat, jestli pak nejste třeba snadnějším cílem takových urážek, když tomu jdete jako naproti? Já tomu rozumím. Já bych to nerad třeba so N-word, já bych ho nerad jako legitimizoval, jo, ale možná tomu naproti jdu, ale zase, já bych to řekl, když to někdo myslí dobře, tak to myslí dobře. Když to myslí špatně, tak to myslí špatně. Já si myslím, že humor by neměl mít hranice. Samozřejmě, nějaké věci jsou moc brzo, ale je moc brzo na to, si dělá srandu. Ale prostě, abych to řekl, no, humor neměl mít hranice. A vždycky tedy záleží na záměru?
Že záleží, jestli do toho záměru dáte, vy jste říkal, že buď to člověk myslí dobře, anebo špatně. Ano. Takže vždycky záleží na záměru s čím, co člověk konkrétně dělá nebo udělá. Asi ano. Asi, směrem v tomto. Asi jo. Jako poznáte, když vám někdo řekne, třeba mě, když mi řekne rasistický vtip a chce, abych se, jakoby, já tomu zasmál. A je rozdíl v tom, když to říká tak, aby se smál ostatní jako mě. Takže asi tak. Na síti X jste napsal. V práci mám na košili jmenovku Karel. Začíná prosinec a hodně rodin z maloměst jezdí do Prahy na výlety, tudíž i k nám do restaurace. To, že tisíckrát za den vysvětluju, odkud jsem, je otravné, ale v poho. Zvykl jsem si a chápu to. Ale to, že dnes táta od rodiny při placení zavolá nazdár Karliku a pak poslouchá minutovej záchvat smíchu celé rodiny, je už pro mě těžká zkouška trpělivosti. Jak na tyto situace reagujete? Já jsem dost flagmouš, takže jakoby chvilku mě to štve třeba a pak to mě vypustím, jakoby. Ale tohle zrovna bylo, když jsem měl úplně plnou restauraci. Já jsem potřeboval prostě hromadu věcí a vlastně mě to jakoby neuráží, ani mi to nevadí, ale ono, jak to je jakoby furt často, to je otravnější, otravnější. A teď to ještě bylo v momentě, jako když jsem vlastně číšník, vlastně jste jako tam zaměstnaný a teď jako si někdo, jak bych to řekl, užívá to, že si to může dovolit, tak tu chvíli mi trošku jsem jako skřípal zubama, jako jsem oči sloup, jako v hlavě jsem měl, ale já to pak vypustím hned. A prostě nejcennější komodita, kterou máme, podle mě je čas. A já ho nechci trávit tím, že budu zapšklej a urážet se nebo nosit si domů takovýhle věci. Taky jste napsal. Tak jo, oficiálně končí sezóna vtípku, aby se na tom sluníčku nespálil a začíná sezóna, ty seš jako ty kokosy na sněhu. Tohle opravdu slýcháte ano, ještě v dnešní často, době? No samozřejmě, ano, ano. Ještě mě bývala přítelkyně, když jsem s ní začal chodit, asi před 2 rokama, tak jí říkám, počkej, v zimě mi budou všichni říkat kokosy na sněhu a v létě mi budou říkat, hlavně se na tom sluníčku nespal. A ona po půl roce se mnou. No, ty jsi napravdu normálně. Tam to slyšela, tady to slyšela. 2x za den třeba v létě. A jsou tedy podle vás Češi rasisti, anebo abychom tady nepaušalizovali, tak je v Česku hodně rasistů, nebo jsou to ve většině případů hlupáci, borani? Tak, jestli myslíte ten případ, jsem kokosem na sněhu, tak to nepokládám za rasismus. Oni ty lidi myslí dobře. Oni no jakoby, ale nahlouplé to trochu je. Mě to, abych to řekl, tak jako, kdyby to slyšel jednou, tak mi to přijde vtipný. Mě na tom jako trošku irituje to, že to slyším tolikrát, jako, že ty, ať jsou ty lidi aspoň originální, když už jako mi takové vtipky, ale pardon, na co jste se ptala? Ptala jsem se na to, jestli jsou podle jo, vás Češi rasisti. Rasisti. Určitě ne. 100% nejsou všichni rasisti. Jsou to jednotlivci nějaký, jako někdyž někdo by třeba teď vyšel po ulici a někdo mě to zařval, tak já půjdu za ním, popřeju mu hezký den, protože ten člověk očividně musí mít hodně smutný život. Takže spíše mi těch lidí líto a nejsou Češi rasisti, určitě ne všichni.